Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu, dneska opět u vlogu. Dneska máme již 4.8. neděle a už je 1 hodina. Já jsem si nabarvila právě vlasy, vykoupali jsme se všechny holky, takže já, Tereska a Anička. Táta teda spí ponoční, přátelé, a dneska je den, kdy zase opět jedeme do Čech, a to sice pro Kačku. Tak, tady máme Trinku, viď? Ta tady kraluje sama v pokojíčku. A co vaříš? Zmrzlinu hrnečkovou? Jo. Aha. Jinak jsme tady včera uklidili, přátelé, jak vidíte. Ale jako už to nevypadá. Teďka ukážeme Anu, jo? Tak, ten. A medvědy. Ahoj! Máme tady nepořádek, přátelé. Kačka, Tereska chodila po kladině. Tady jako haldy věcí, všude, že nekoukejte. A tady spí teda Brouček. Spí teda v malý postýlce, ono už tady skoro nespí. Už jako je tam jako málo místa pro ní, ale jako takhle jenom když jako fakt spí, tak to ještě jde. Jinak venku je hezky, no. Máme 30 stupňů. Tak, přátelé, já jsem si původně myslela, že Kačenka bude u babi teda 14 dní, ale protože tam vlastně dneska máme cestu, protože potřebuji vyzvednout nutně pas pro ní, který vlastně potom potřebuje vlastně mít v té škole už, že nemá žádný doklad teďka totožnosti. A když takhle vyjíždí s tím učitelka do Francie, tak ona potřebuje sebou mít vlastně kopie toho pasu, tak jako to je problém pak z toho pasu. A jinak se jdeme ještě podívat, přátelé, na dvě takové nemovitosti, protože jak víte, tak plánujeme se teda odstěhovat do Bavorska. Takže to rovnou spojíme ještě jako s prohlídkou těch dvou nemovitostí. Ale jak říkám, všechno to je zatím v nedohlednu. Už jsme se ptali i na kredit, je to všechno taky trošku komplikovaný, takže si myslím, že to bude ještě třeba rok trvat, když se to všechno jako vyvrbí možná, ne, možná to bude rychlejší, ale uvidíme. Vůbec nevíme, jestli bychom vůbec něco z těch dvou nemovitostí dostali. Prostě jako uvidíme. A nechte se na to všechno překvapit, my totiž máme ještě takový nápad, že možná vlastně to bydlení spojíme i s podnikáním a to bude jako podnikání nejen to moje YouTube, ale to je prostě ještě všechno v nedohlednu, nechci to předbíhat, uvidíme. Jinak ještě jedno překvapení, přátelé, plánuju pro vás merch, to znamená, budeme mít vlastně produkty se svým logem a jestli někdo z vás máte nápad na logo, které byste chtěli mít třeba na tričkách nebo mikinách nebo tak, tak můžete posílat vaše nápady na můj e-mail. A pokud teda se mi něco bude líbit, tak by se to dalo vlastně samozřejmě do toho, tak bych to jakoby použila ten nápad. A za odměnu třeba bych vám mohla věnovat třeba to tričko nebo něco takového. Takže jsem na to zvědavá, jestli něco jako něco se mi bude líbit, protože sama teda jako nemám pořádně dobrý nápad. Mám těch nápadů strašně moc, ale nemám ten pravej, abych věděla, že to je ono. Takže tak. Že? Klap. Tak, my máme teďka teda 1 hodinu, táta ještě 30 minut bude spát, já bych potom připravila na rychlo věci. Jedeme vlastně jenom na otočku, takže nepotřebujeme skoro nic sebou, budeme přespávat u baby. Jinak Honza teda je ještě týden další v těch Čechách, takže tím toho moc pozdravuji. Čau. A vás taky. Kuk. Pojď, budíš Anu. Jo, už se mi hejbe. Pojď, připravíme baťůček tvůj, ano? Jo, bebe si sebou nějaký hračky. Pojď, jdem na to. Dobrá. Ale to chce aplaus. A to dva? Super. Tak ale teda jako nevím, co tam Tereska zabalila včera už. Se podíváme, ukáž. Takže tady v té malé kapse. Náramek. Terka. Co tam ještě máme? Tady máme telefon. Ano, a tady ta krásná peněženka. Pak v té velké kapse penál, Hello Kitty. A
Ty máš do baťušku ještě troje omalovánky. Jedny s králíčkem, jedny se zvířátkama a tady s krtečkem, ano. Ty si můžeš u babičky vymalovat. Vidíš to? Víš, jak se to dělá? Tady máš třeba kachničky, to je kačer, kluk a kachna holčička. A tady to je kráva a malý tele. Víš? Kráva, tam a ano, kráva a telátko. Kravička a telátko. A vidíš třeba růžový vemínko, musíš vybarvit tady, vemínko taky růžový, víš? Taková šikovná. Víš, jsi šikovná holka? Víš, moc šikovná, řekni. Tak, přátelé, už je za 5:03 a my akorát teda vyrážíme. Jak vidíte, jsme úplně pohodlně oblečeni, já jsem si vzala úplně oblečení tričko, tepláky, teda se sedla taky tepláky, triko, táta teda taky v kraťasech, já mám skoro všechno mokrý, já jsem to dneska teda vyprla a pověsila, že to je suchý, ještě to není suchý. Takže tak. Dáš mi pink s mrzlinkou? No ty nemáš pink, tak mi dej oranž, jo? Danke. Oh, vielen Dank. Thank you. Tereska se teďka strašně hraje se zmrzlinama teda. Vždycky jako už dá k sobě, vždycky tu oplatku s tím kopečkem, aby se to dobře hodilo, viď, aby to ladilo. Takže děkuju. Please. Bereme pouze tuhle ten malý kočárek, tu autosedačku rovnou. A tady vlastně máme všechny věci pro nás tři, plus nějaký hračky a vody do auta. A tadyhle voda je od střiklovačů. Svačinu máme zde čtyři housky. Kočárné, miláčku. Kočárné. Táta. Ahojte. A jdem. Takže moji milí, první pauza. Ani nevím, kolik hodin, táta tady vypnul motor a nechal mi tady zavřenou s dětmi vzadu a šel na záchod. A já mám takovou dětskou pojistku. A on prostě jako ještě jako otevřel dva ty přední dveře, že se na to někdo dosáhnu, aby se to odblokoval, to by se mě prolez. Ach jo, to je chlapi, jako, ten by to dělá furt s tou pojistkou, ne? Ale to těšině, která dneska teda odvírá jako dveře, my musíme dneska zavřít tu pojistku. Ale jako škoda, že nejde zavřít tomu na jedné straně, protože to se oblbí takhle. Jde. Tato? Tato? Pojď mi odevřít. Málo. Další pauza, už druhá, no. Anička se taky trochu prohejbá, my jsme si byli s Tereskou na záchodě, s taťkou taky. A myslím si, že budeme tak za hodinu a půl v Plzni. Musíme koupit ještě dálniční známku a tak frrrr. A jedeme, viď? Bublina. Holky teda spaly skoro celou cestu. Že je tedy? Teresku tady táta posadil. Dopředu do auta, to by nejradši jela tady, veď už. Ale ještě nejde tedy, teďka musíš sedět v sedačce. Na dálnici se musí sedět pěkně v sedačce vzadu, veď. No. A Teresko, řekni divákům, když jsme byli teďka na záchodě, co jsi dělala sama? Spláchala vodu. Ano, spláchla vodu, veď. Umyvadle a i na záchodě, veď. Tam je ta fotobuňka, to světýlko červený, veď. Tereska sama umí. Jaký strašidlo? Co to je za strašáka? A bu, kde pa je? Koč. Tady máme Aničko. A tady je asi koč. Tereska. Právě jsme přijeli Cyruliček republik. To znamená, že jsme v Čechách. Takže konečně jsme tu. Hurá! Tak kdo je přivítat hlavně jako? Čau! Už vás natáčím všechny!
půjdu Čau. Pomoct, až někam půjdu tátovi pomoct a odemknu, kdybyste náhodou přijeli. Tebe to sluší, viď? Mm. Ty bláho. Ty plakáme, hele. Oni tu řádili, ty bláho. Kačka jako zahradnice, teda už jsi viděla slepice? To už jsme nebyli. Pojď se na ně podívat. Děda zalejvá, hele, to jsou kedlubny. Tady máme jahody. A Kačenka bude zalejvat co? Jahutky, moja. Ty jo. Ty se to líbí mojí Aničce, hele. Jo, ta je hodná. Ta je hodná. Taká v autě teda řvala už, jako teda. Jsem jí měla teďka na ruce 2 hodiny. Ty jsi plakala. Hodně brčala. A já i taky plakala. Ty jsi plakala, když jsi vystupovala, ne? Ty jsi se lekla, že už jsme tu, viď? Co? No. No. Počkej, až mi nepoleč boty, nebo mění. Takže moji milí, máme tady nějaké změny. Už vím, jako ze Skypeu jsem tam viděla něco. A je sice tady u Faltánu. Ano, je to pěkný, už to vidím. Vchod, jdeme, bar, jdeme. A tady najednou, to je velký místo. Oh, kuchyň, hele, tady. Tady máme kuchyň, můžeme tu umývat nádobí. Stačí tady. Víš, jak to běžný sladký? Jako cecek. Přátelé, je už následující den a my se chystáme pomalinku k odjezdu. To jsme si to tady užili na chvilku, ten večer a to dopoledne celý. Už je teda vlastně poledne. Bude po 12 nějak, viď? Kolik? Ano, přesně, tak čtvrt na jednu. Takže za chvilku se rozloučíme, tady dneska se ještě čůrat. Kačenka, dáme čůrat. Kačenka už je nahoře, jak vás se sem dostala? Ukaž. Kačenka ve vokůrkách, přátelé, dělá výmyk. Ona vám předvede. Ein, zwei, drei. Šupy, duby. Ahoj. Tak, super. Tak to by stačilo. Ono totiž ta trubka je mega rezavá. Ahoj. Neřekni nám to, jak to je, jak se ti spínkalo dneska u baby, dobrý to bylo, čo? Tak nejdřív se tady natočíme s mamkou. Dcera a máma. Protože se zase půl roku neuvidíme, veď mami. Takže si uděláme ještě slavnostní foto a pak jedeme zpátky do Německa, hurá. Ještě musíme teda pro ten pas vyzvednout a pro rohlíky. Takže přátelé, tady jsem potkala v Plzni, u Hypernovy, v Olympii, jsem potkala naší faninku, veď? Jak se jmenuješ? Lenička. Lenička. A my se s Leničkou teda samozřejmě vyfotíme, veď? A Kačenka s náma taky. A Leničko, do jaký chodíš třídy? Půjdu do třetí. Do třetí třídy? Tak to jsi skoro stejně stará jako Kačka, tak chodí do čtvrtý už skoro. Skoro, veď? Takže uděláme fotku a příště, až se potkáme, tak ti určitě dáme nějakou od sebe, protože normálně ji nosíme, víš, spolu. Přátelé, my pomalu teda vyjíždíme, je už 14.25, jedeme se teda ještě cestou teda podívat do toho Bavorska, na tu jednu nemovitost. A jinak jsem vás chtěla všechny odsaď z Plzně pozdravovat ještě, moc mě mrzí, potkali jsme strašně lidi, někteří se s náma vyfotili, já jsem zapomněla totiž sebou vzít fotky, abych vám mohla rozdávat, tak příště se polepším, přátelé, a určitě ty fotky sebou vezmu, to mě trošku mrzí. A teďka teda jedeme, konečně vyrážíme, je docela horko, Anička se zbudila. A takže jsem zvědala, jak to zvládneme, tu cestu. Takže jedem. Takže moji milí, máme tady první zastávku. Po tom, co jsme teda udělali tu první prohlídku v tom Bavorsku, a je to vlastně jako jediná prohlídka, protože měli jsme ještě dneska v plánu jednu, ale bohužel ta nemovitost se prodala dneska. Nebo dneska vlastně jako nám ten bakalář se prodal vědět, že už jako není k mání, takže jako jsme vlastně jeli jenom na to jedno místo. A jako musíme si to promyslet, asi to práce spíš nebudeme, nevíme to určitě. A teďka teda, tady už stojíme kousek od Norimberka. Veď? A jak říkám, první zastávka. Anička je mega nervózní. Budím se takovou, to je jedno. Takže zatím. Táto!
Táto, co tady stojíš takhle ty dálnici? Nemám co robit. Jak to? Nevím, chtěl jsem si zapálit. Zastavil jsem dálnici. Štau jako hrom. Kolona. Tady máme naše ratolesti. Bohužel kolona, velká kolona. Nevím, jak to bude dlouho. Teďka máme 19.43, přátelé. Ano, super. Takže my musíme hrát Life. To znamená mídlo, přátelé. Na ně a tady a tady. Potom dáme Vaška.